Ve Kbelích se natáčelo. Nešlo sice o celovečerní film, ale vznikal tu jeden z dílů pořadu Fast Food Škola běhu pro internetový videoportál Stream.cz. Dějištěm natáčení pořadu o běhání se stal Centrální park. Ten posloužil jako improvizovaný závodní okruh. Dneska tady natáčíme pořad o běhání Fast Food pro Stream.cz. Dali jsme si tu hodinku běhání tady v tomhle krásném parku. Musím se přiznat teda, že ačkoliv přes Kbely docela často jezdím a je to pro mě vlastně jenom silnice a vojenský muzeum, nebo letecký, nebo letecký. Jaký to je letecký, tak jsem netušil, že tady je takováhle dobrá dráha, takový jako dobrý relax park. No a uběhl jsem dneska asi 17 koleček tady. 17 koleček. Což moc není ve finále, to moc není, no. V podstatě skoro 5 kilometrů. Cílem pořadu Fast Food je jednoduše řečeno naučit lidi běhat půlmaraton. Ten není přitom ve kbelských podmínkách vůbec nemožný, což autoři pořadu možná ani nevědí. Stačí dvakrát za sebou uběhnout trať kbelské desítky a půlmaraton je na světě. Jsem režisér tohoto pořadu a povolali mě k tomuto pořadu, aby to běhání nebyla taková nuda, tak se snažíme se to trošku zpříjemnit. No. Takže dneska jsme použili místní rybník. Překvapuje, ještě voda čistá, neskalená. Tohle byl díl o indiánském běhu. Já! Na tento i další díly pořadu Fast Food se můžete podívat na videoportálu Stream.cz. Schválně, jestli poznáte známá kbelská místa. Kde to můžu vidět? Na Stream.cz Fast Food. Škola běhu.